Vymyslet téma tohto príbehu, čiže o čo by si chceli slyšet príbeh v tejto hre? Ty vole, všim si on, ty vole, že ešte nejsem do píči oblečený. Všim si kurva toho. Ja som teco, myslím, že som kurva jeden o tom, o čo by ste chceli slyšet príbeh? Psychologie! Psychologie? Aha, okay. To si písal před chvilkou před vám. No ona by tam mala byť skôr nejaká konkrétna story, hej, aby sa dalo o tom trošku rozprávať, čiže... Výlet do Londýna. Výlet do Londýna. No Romuš, že výlet do Londýna to je... Dalo by sa to nejako, ale rozmýšľam, že kto by to mal byť ten, kto by mal mať ten výlet, že kto by to měl být? Michal, ten rozpalovač! Kdo se byl na svého cíbe? To vyzeral jak v skoku. Zápapáč! Takže ten rozpalovač je viděl. Ano? Víš, že tuhle přes dívku už máme i pan Zlý. Dobre, tak akože... Si v Anglii vidí o tvé alergii na laktózu. Počkej, čiže dáby čeká rozprávače? Jo! Čeká rozprávače, rozprávané. Dobre, tak skúsme urobiť teda v hre 3, 2, 1 príbeh. Čeká rozprávača nejako nánovo porozprávali. Igora, začneme od teba, poďme k Michalovi, Ondrovi, k Richardovi. Až kým vlastne nevznikne nejaký ucelený celok, s tým, že najprv majú veci 3 slova, keď zazvoní už len 2 a nakoniec keď zazvoní druhýkrát už len 1 slovo. Dámy a páni, začíname teraz. Začátkem každého příběhu bývá taková první věta, kterou teď uslyšíte za okamžik z úst mého kolegy, který sedí op jedno místo od... Tak já to řeknu. Od toho pána, je to 6. Od toho pána hádáš hovno, ale umíš počítat. Od toho pána si nikdy neber žádné drogy. On to strašně řeže. Opravdu všim možné. Řekla maminka a potom ta dívka té maminky vyrazila přes náměstí směrem k letišti. A letadlo jí bohužel uletělo. Tak se rozhodla, že pojede vlakem. A když zjistila, že ten vlak taky nejede. Stopla si, čeká rozparovače a ten jí udělal takovou drobnou kulišárnu. Dívku to velice pobavilo. Začala se samou rozkoší úplně, ale normálně strašlivě osahávat, až narazila na jedno podivné místečko v její kufru.
oblečení, pod kterým objevila ošklivý mokvající strup, který patřil úplně někomu jinému než jí samozřejmě. Řekl si, psal jednu specifickou věc. Proto dívku obejmul a přitom jí poprosil srdcerivně zezadu, zdali by mohla ještě jednou udělat to, o co jí její. Ona. Ona. Co, ho, ona. Kurc, stál se ne. Ten den. Hodně pršel. Čekovi spékali po kalhotách takové zvláštní kapky, které byly bílé jako sníh. Automatírní. To jsem zakránil tu máku. Johnny nebyl doma. Jack nabrousil vtip. Řekl zajímavou anekdotu. To vám jednou přijdu do lékárny a povídám. Lékárníku, dej mi tu lahvičku, kterou si strčil do prdele. Okamžitě vyhýl a hlavičku vydal obratně, až si hudba hrál. Nuž teda, teraz tam Lukáša volá pár slov a o to vlastně...